vás, Patrik, Presesenu, u dalšího videa. Proč jsem našel na střelnici? A jestli se divíte, že mám ty sluchátka, tak je to kvůli tomu, že můj telefon, když mluvím bez nějakých sluchátek s tímhletím mikrofonkem, tak už je takový slabý hlas. Já se pokusím ho ještě spravit, takže nebojte se, možná to bude jenom na tenhle ten den, možná to bude na další, ale jinak to bude. Tak, můžeme jít na to. Proč jsem našel na střelnici, kvůli tomu, že já jsem šel ke kamušovi. Já jsem myslel, že pojedu s ním. Ale nepojel. Nejel jsem s ním na tu střelnici. A plány se změnily tím, že jsem měl jet se svojí rodinou. No, a nejel jsem se svojí rodinou, jel jsem jen se svým taťkou. No, a pak jsme nakonec jeli, ale problém byl v tom, že tam zase se úplně všechno, byly tam hodně lidí a jak se plány změnily, já jsem nemohl natáčet, protože jsem nevěděl. Já jsem přemýšlel, pak se změnily plány a všechno a nemohl jsem to hned vymyslet. Prostě těžko to bylo vymyslet, jestli, kde to mám začít, kde to nemám začít. Prostě to bylo také těžké, se to změnilo. My jsme šli na tu střelnici jinak s taťkou, ale byla dlouhá řada, tak jsme odešli. Tak jsem nenatáčel vůbec a pak jsme říkali, že po obědě půjdeme zase na střelnici, ale tam se mi tam nechtělo jít. To už nebylo ono, protože já jsem šel, a odešel a teď zase jako jít tam. Nebo spíš jet, ale to je prostě takové hrozný. A tohle video jinak bude takové krátké, já už se s vámi pomalu budu loučit. Aspoň jsem vám řekl, proč jsem našel na střelnici. A ranní video, jak jste měli se mnou prožívat ty ranní věci, tak to jsem taky natočil, protože se právě změnily ty plány. Oni to řekli těsně při ránu. No, a to by bylo vše, tak já se s vámi loučím. Snad toto video se vám líbilo. Jako nemuselo by se vám líbit, ale jako snad vás potěšilo, proč jsem našel na tu stranici, tak snad se vám líbilo, když jo, like, když ne, dislike, a jestli se vám hodně líbilo, tak dejte odběr, takže čus to lidi a u dalšího videa, čus, já jdu a s těma sluchatkama taky. Tak čau.